Budova soudu na Pankráci v Praze, v hlavním městě České republiky. Tady se počátkem 50. let konaly masové pražské procesy. V tomto sále byly tisíce lidí obviněny ze zrady československého komunistického režimu. V roce 1952, kdy procesy vrcholily, byl generální tajemník komunistické strany Rudolf Slánský, Žid, obviněn z kolaborace s Izraelem a sionismem a zejména z toho, že schválil všechny dodávky zbraní, střeliva a letadel i další vojenské kontakty mezi Československem a Izraelem. S ním bylo obviněno dalších 10 českých Židů a 2 Izraelci, Mordechai Oren a Šimon Ornstein. Inscenovaný proces se konal v antisemitské, antisionistické a antiizraelské atmosféře. Na konci byl Rudolf Slánský odsouzen k smrti. Ze soudní síně vyšel těmito dveřmi. Slánský, stejně jako stovky dalších odsouzených vězňů před ním, byl odveden touto podzemní chodbou, která spojuje soudní budovu s neblaze proslulou pankrátskou věznicí. Na konci této dlouhé a temné chodby, za těmito mřížemi, v popravčí místnosti pankrátské věznice, byl Rudolf Slánský oběšen. Česká televize uvádí první část izraelského dokumentárního filmu Češi pro Izrael. Začínáme. Afghánistán? Ne. Austrálie? Ano. Kuba? Ne. Kostarika? Ano. Československo? Ano. 29. listopadu 1947 rozhodlo Valné shromáždění OSN o rozdělení Palestiny na dva státy, židovský a arabský. Příští den vypukla válka za nezávislost. Tisíce palestinských Arabů útočí na židovské obyvatelstvo a místní dopravu po celé zemi. Všude jsou mrtví a ranění. Skromná munice, kterou má největší židovská vojenská složka Hagana, nedostačuje a rychle ubývá. Židovský národní a vojenský vůdce David Ben Gurion si uvědomuje vážnost situace a naléhavou potřebu vybavit Haganu nezbytnými dodávkami. Rozhoduje se získat peníze v cizině a obrátí se na Spojené státy. Navrhl, abyste vy a Kaplan okamžitě odjeli do Ameriky získat peníze. Tehdy jsem řekla... Jak si to pamatujete? Pamatuji si to. Řekla jsem tedy, Ben Gurione, to, co děláte tady, já udělat nemohu. Snad mohu udělat to, co chcete dělat v Americe. Navrhuji, abych jela já. Pamatuji si? A vy jste řekl ne, ne, ne. Tak jsme hlasovali a já vyhrála. A bylo to. Golda Meirová se obracela k lidem po celých Spojených státech. Za pár měsíců se jí podařilo shromáždit asi 50 milionů dolarů v hotovosti. Několik knih poznamenává, že většinu těchto peněz poskytla mafie ve Spojených státech. Ne, to je přehnané. Ale v mafii opravdu byli někteří Židé, jako Buxy Siegel a další. A ti nám hodně pomohli i s přistěhovalectvím. Velkou část pašování a nejen zbraní ovládali někteří členové mafie. Mafie měla dobré vztahy s Židy a my jsme toho využívali, aby se zboží dostalo z přístavu. Jinak bychom nebyli tak úspěšní. Ale zatímco Židé v USA bojovali za věc židovského státu, americká vláda se rozhodla zastavit veškerý prodej a dodávky zbraní na Střední východ, včetně Palestiny. Amerika, velmoc, která podporovala vznik židovského státu, vyhlásila embargo a připustila, aby Židé s několika málo zbraněmi čelili rozsáhlé invazi dobře vyzbrojených pravidelných arabských armád. Situace byla čím dál horší. Zásoby zbraní a střeliva se tenčily a dodávky nových zbraní nepřicházely. Ben Gurion se rozhodl přenést úsilí na jejich získání ze Spojených států do Evropy. Agenti Hagany dostali rozkaz věnovat hlavní prioritu hledání zdrojů zbraní. Do Evropy byly vyslány i další delegace s úkolem získat zbraně.
Ben Gurion ze svého domu v Tel Avivu řídí a povzbuzuje agenty Hagany v Evropě. Pošlete nám cokoliv, co střílí, nařizuje. Mezitím se k americkému embargu připojuje Británie a Francie a agenti Hagany se v Evropě musí stáhnout do ilegality. Vystupují jako reprezentanti různých zemí a zatajují, pro kterou zemi schánějí zbraně. Všechny operace Hagany na získání zbraní v Evropě řídil Shaul Meirov Avigur. Myslím, že Shaul Avigur byl cosi jako sovětský komisař. Dnes, když říkám komisař, mám na mysli hlavně pozitivní stránky této funkce. Asi tak ze 70 až 80%. Měl vůči kvality, schopnost rozhodovat a měl nekonečnou odpovědnost za národní záležitosti na úkor osobních zájmů. Zdůrazňuji toto národní uvědomění. Byl neustále v přímém kontaktu s Ben Gurionem a bylo jasné, že jedná v jeho zastoupení. Někdy také dělal samostatná rozhodnutí a Ben Gurion je musel schválit. Pod Avigurovým velením pracovalo mnoho lidí. Munia Mordor, Yehuda Briger Ben Horin, Meir Giron, Naftali Bar Shalom, Yekutiel Federman a další. Jedním z nejvýznamnějších agentů opatřujících zbraně v Evropě byl Ehud Avriel, který měl velké zkušenosti s ilegálními imigračními operacemi Hagany v celé Evropě. V listopadu 1947, několik měsíců po návratu domů do kibucu Neot Mordechai, je Avriel náhle povolán na tajnou schůzku s Ben Gurionem. Vytáhl to z kapsy. Měl bílou košili a z kapsy košile vytáhl kousek papíru. Snad stokrát přeložený malý kousek papíru. Rozložil ho a přečetl mi číslo, názvy zbraní, které jsem měl koupit. Řekl, musíš koupit 10 000 pušek. Jen tak. Musíš koupit 2,5 milionu nábojů. A musíš koupit 500 samopalů a když budeš moci, kup také 100 kulometů. Ehud Avriel začal s Ben Gurionovým seznamem jezdit po Evropě. Setkal se s desítkami obchodníků se zbraněmi a agenty, skutečnými i falešnými. Všichni žádali tučnou zálohu, ale na oplátku neslíbili nic. Všechny takové nepraktické nabídky byly odmítnuty. Ben Gurion dál po pohání Avriela a další důstojníky Hagany, aby získali zbraně za každou cenu. Boje sílí. Jeruzalém je obležen. Negev je odříznut od ostatní země a bojovníci nemají zbraně ani střelivo. Avriel je v té době v hotelu California v Paříži, zoufalý, že nedokázal opatřit zbraně. Všechno vypadá beznadějně, i když jeho přítel Josef Ilan navrhuje schůzku s dalším dílerem. Avriel už sice má dost schůzek s chamtivými obchodníky se zbraněmi, ale přesto souhlasí, ačkoliv nějaký výsledek už nedoufá. Tímto dílerem je Robert Abramovic, žid rumunského původu, který si změnil jméno na Robert Adam a má skvělé konexe s továrnami v Československu. Když Adam vstoupí do hotelového pokoje, Avriela se zmocní zvláštní pocit. Měl jsem seznam, zbraně a pak katalogy. Přijel jsem do Paříže a setkal se s Ehudem Avrielem v hotelu California, jak si pamatuji. Když jsem mu katalogy ukázal, řekl, je tu všechno, co potřebujeme. Tak jsem mu řekl, drahý Ehude, pojďte se mnou do Prahy. Praha, hlavní město Československa. Někteří ji označují za nejkrásnější město v Evropě, jiní říkají, že je nejkrásnější na světě. Historie Prahy sahá do 9. století, kdy město začalo vznikat na pahorcích podél břehů řeky Vltavy.
Během let císaři, vévodové a arcibiskupové, kteří tu žili, udělali z Prahy velké evropské kulturní středisko. Za druhé světové války, když bylo Československo rozbito Třetí říší, český zbrojní průmysl vyráběl pro nacistickou armádu. Ke konci války, když už byla Rudá armáda na obzoru, Češi úmyslně zadržovali velké dodávky zbraní pro německou armádu a sklady se naplnily množstvím zbraní a munice. Po osvobození z německé okupace hledali Češi nové trhy pro zbraně po celém světě. Koncem 40. let byl jedním z šéfů státní bezpečnosti v Československu doktor Zoltán Toman. Toman je považován za silného muže v Praze. Poprvé, po téměř 50 letech, hovoří o své účasti na obchodu se zbraněmi československé vlády. Protože jsem měl takovou moc, tak když přišla delegace do Prahy, chtěli všechno možné. Telefonovali mi z továren. Jaký je váš názor? Dejte jim to. Je-li to nutné, řekněte a já to podepíšu. A všichni se mě museli ptát, jestli mohou prodat zbraně. Nemohli to udělat sami. Také Ehud Avriel žádal o Tomanův podpis, který opravňoval české továrny prodat zbraně Hagane. Čekal na nás český služební vůz. Jeli jsme do úřadu a za hodinu po příjezdu byla smlouva podepsána. Smlouva, kterou Avriel podepsal v lednu 1948, požadovala rychlé dodání 5000 pušek Mauser, 240 lehkých kulometů a 5 milionů nábojů. Oni to zoufale potřebovali, že? A já jim to dal. Vydal jsem příkaz. Museli ale zaplatit. Toman objednávku podepsal a schválil, ale v kancelářích zbrojovky Avriel zjistil, že transakci musí autorizovat i československá vláda, protože Hagana nereprezentuje svrchovaný stát. Toto je pražská čtvrť Hradčany. Tady sídlí elegantní české ministerstvo zahraničí. Avriel přijíždí do úřadu ministra zahraničí Jana Masaryka vyzbrojen dokumenty z pečetí etiopské vlády, jež měly dokazovat, že Československo uzavírá obchod se zbraněmi se svrchovaným státem. Dokumenty zatajují skutečný cíl dodávky pro palestinské židy. Masaryk, uznávaný státník a stoupenec sionismu, chápe velkou nouzi o zbraně, vlastnoručně podepisuje etiopské krycí dokumenty a uzavírá obchod. Nesmírně šťastný Ehud Avriel se prochází pražskými ulicemi. Konečně nové zbraně pro bojovníky z Hagany, pušky, lehké kulomety a velká dodávka nábojů. V skutku splněný sen. Ten den jméno Roberta Adama, muže, který jako první otevřel pro Haganu roh hojnosti s českými zbraněmi, vstoupí do análů sionismu. Co motivovalo československou vládu, aby prodala zbraně Hagane a tím porušila vlastní nařízení zakazující prodej zbraní nestátním organizacím? Proč Československo souhlasilo s porušením mezinárodního embarga na prodej zbraní na Střední východ? Major, doktor Vladimír Šlosar, vojenský historik z Vojenského historického ústavu v Praze, v posledních letech studoval kontakty mezi Československem a židovskou agenturou a Haganou. Hlavním důvodem byl postoj našich lidí k osudu židů a k jejich touze po vlastním státu. Existovala určitá podobnost mezi Československem, obklopeným mocnostmi, a palestinskými židy, obklopenými nepřátelskými státy. Dalšími důvody byly ekonomická situace v Československu
A fakt, že mnoho Židů zastávalo klíčové pozice v průmyslu, armádě a politice. Češi chtěli několik věcí, hlavně a především chtěli peníze. Chtěli zahraniční měnu a to v hotovosti. Na úvěr neprodali nic. Byli to velmi tvrdí obchodníci. Při jedné příležitosti poskytli určitý úvěr, ale na velice krátkou dobu. Chtěli peníze. Zbavovali se starých systémů zbraní. Vyráběli lehké zbraně, takže bylo v jejich zájmu prodávat. Navíc tu samozřejmě byl sovětský vliv. Myslím, že tento faktor nebyl na významu, jak se blížila polovina roku 1948. Sověti si chtěli být jisti, že válka bude rozhodnuta ve prospěch ustavení židovského státu. V době podepsání dohody o dodávce zbraní v Praze získává komunistická strana stále větší kontrolu v československých vládních institucích. Na vrcholu tohoto vývoje ministr zahraničí Masaryk za záhadných okolností umírá. Prezident Beneš rezignuje, na jeho místo je zvolen Klement Gottwald a Rudolf Slánský je zvolen generálním tajemníkem komunistické strany. Od této chvíle je jasné, že Velký bratr v Moskvě řídí a diktuje v satelitním Československu všechny kroky, které se týkají vnitřních záležitostí i zahraniční politiky. Stalin mi příkaz nedal. Mluvil o tom s Gottwaldem. Všichni si mysleli, že to bude komunistická země, protože první představou bylo, že všichni Židé jsou komunisté. Kdykoliv jsme zaznamenali určité zdržení nebo problém u Čechů, okamžitě nám řekli, jděte za Gromykem a vysvětlete mu to. Na setkáních v New Yorku sovětský velvyslanec při OSN Andrej Gromyko říká členům izraelské delegace jednoznačně: věříme, že musíte být silní, jinak nevydržíte. Dobře jsme věděli, že o této otázce bude rozhodovat v zásadě Sovětský svaz. Tedy to, co bylo v Izraeli nazýváno sovětskou pomocí, byla v podstatě česká pomoc. A česká pomoc byla vlastně sovětská pomoc. Co bylo na pozadí sovětského zájmu? Především chtěli přispět a účastnit se procesu vyhnání Británie ze Středního východu. Pokud šlo o Palestinu, chtěli pomoci jakékoliv složce, která bojovala proti Britům. V tomto historickém okamžiku Sověti považovali Haganu za nejspolehlivější protibritskou organizaci a proto pomáhali. V Izraeli jen málo lidí vědělo o obchodu se zbraněmi, který Ehud Avriel uzavřel v Praze. David Ben-Gurion nařídil velitelům Hagany provést operaci Nashon, operaci první brigády, pro níž se shromažďovaly zbraně z celé země. Tato operace měla prorazit obležení Jeruzaléma, pozvednout morálku židovské komunity a případně změnit celý vývoj bitvy díky českým zbraním, pokud přijdou včas. Ve skladištích brněnské zbrojovky se už připravují k odeslání bedny se zbraněmi a střelivem. Ale v nadšení a vzrušení z podpisu smlouvy žádný z agentů Hagany nepomyslel na to, jak tento vzácný a naléhavý poklad dopravit na místo určení. Ben-Gurion v Tel Avivu byl napjatý, rozhněvaný a nehodlal se smířit s faktem, že nakoupené zbraně trčí v Československu a nemohou se dostat k bojovníkům Hagany. Okamžitě poslal telegram Ehudovi Avrielovi. Ehude, píšu ti naposled, musíš opatřit letadla. Za žádných okolností nemůžeš zůstat v Evropě a dál zařizovat tyto záležitosti, pokud nebude zajištěna okamžitá letecká doprava. V pokoji hotelu Esplanade v Praze Avriel zvažuje různé možnosti transportu zbraní. Vyřizuje desítky telefonátů. Jsou oživeny bývalé kontakty a telegrafní agentura pracuje přes čas. Avriel si uvědomuje, že dopravní letadlo je mnohem rychlejší než loď, ale uveze jen malé množství zbraní a bude stát mnohem víc peněz. Ben-Gurion se musel rozhodnout, zda je lepší vydat víc peněz na leteckou dopravu,
nebo peníze ušetřit a neposlat zbraně letadlem. Prohlásil, dokud to bude pod 100 dolarů, ani se mě neptejte. Až to dosáhne 100 dolarů, ptejte se mě znovu a znovu. Žádné dopravní letadlo se nedalo sehnat, ale agent Hagany Eliyahu Saharov vyhledal v Itálii člena Urgunu Efraima Ilina, úspěšného průmyslníka a obchodníka s kontakty v lodní dopravě v Benátkách. Munia Mardor, který opatřoval zboží v Itálii, souhlasil, že použije Ilinovy služby a Avriel přijíždí z Prahy, aby je informoval o dodávce. Nakoupili jsme zbraně a naložili na loď. Ta loď musela plout do jednoho dunajského přístavu v Jugoslávii. Museli jsme opatřit loď a posádku a pořídit všechny nezbytné dokumenty. Loď musela dovézt zbraně do Palestiny. Celá první zásilka byla přibližně 600 tun. V Bari, malém přístavu v jižní Itálii, objevil Efraim Ilin 600-tunový parník Nora, perfektní pro dopravu zbraní. 200 tisíc dolarů, gigantickou a pobuřující částku, dostane majitel lodi, který přislíbí, že během týdne Nora dorazí z Bari do Benátek a bude připravena k vyplutí. Avriel, jemuž koupě lodi přinesla ulehčení, spěchá do Prahy. Zjišťuje, že se agentovi Hagany v Jugoslávii, Šajke Danovi, podařilo přesvědčit jugoslávské úřady, aby dali souhlas s přepravou zbraní a střeliva z Československa a že dokonce zajistil zvláštní přístaviště v jaderském námořním přístavu Šibeník. Ale zprávy z Benátek nejsou povzbudivé. V odplutí Nory najednou nastává zdržení. Ben Gurion a Izrael Galili dál horečně rozesílají telegramy a trvají na tom, aby bylo za každou cenu zajištěno alespoň jedno dopravní letadlo, které by přivezlo část zbraní. Když se zdá, že je vše ztraceno, objeví se najednou zachránce v osobě Freddyho Fredkinse, bývalého pilota RAF, naverbovaného do Hagany. Fredkinsovi se nějakým záhadným způsobem podaří obejít americké embargo. Od americké letecké obchodní společnosti se najme letadlo DC-4 Skymaster i s posádkou a letí do Prahy. Koncem března 1948 je britská armáda stále v Palestině. Přímo pod nosem britských vojáků začne velení Hagany s tajnými přípravami na přílet prvního dopravního letadla přivážejícího zbraně z Československa. Za nejvhodnější přistávací plochu bylo vybráno opuštěné britské letiště mezi arabskou vesnicí Beit Daras a židovskou vesnicí Be'er Tuvia. Museli jsme jít k letadlu, provést nezbytnou inspekci před startem a doplnit palivo v minimálním čase. Zjistili jsme, že jeden Žid v Netánii nakoupil od britského námořnictva nadbytečné námořní svítilny. Prohlédli jsme je a uvědomili jsme si, že mohou být užitečné. Naše jednotka měla střežit letiště, vyložit zbraně z letadla, naložit je na vozy a v noci je zavést do Rehovotu. To byl náš úkol. Nazýval se Operace Čáp. Drama se zásilkou zbraní teď vrcholí na třech různých místech zároveň. Na letišti v Praze začínají nakládat zboží do letadla. Na opuštěném letišti u Beit Darasu se připravuje přistávací dráha. A v benátském přístavu náhle vyvstává nový problém. Italská posádka Nory nechce za žádnou cenu plout do Jugoslávie. Když jste se tehdy zmínili o Jugoslávii před Italem, bylo to horší, než dnes říci Izraelci, aby plul ke Kadáfímu.
Bylo to hrozné. Báli se Jugoslávců, byli na smrt vyděšeni. Nebyl to jednoduchý problém. A bylo málo času. Šajky nás zasypával telegramy, lodě už přijeli do nákladového přístavu. Jugoslávci potřebují lodě pro další náklad. Nemůžeme náš náklad dál utajovat. Jugoslávci na něj naléhali. Zkrátka, prosil jsem kolegy, ať mi o tom neříkají, protože jsem nemohl dělat vůbec nic. V Praze naložili do amerického letadla první zásilku 200 pušek, 40 lehkých kulometů a 150 tisíc nábojů. Všichni byli vzrušení a pracovali rychle a v tajnosti, protože se báli amerických špionů, kteří sledovali každý podezřelý pohyb kolem nákladních letadel. Snažili se různými způsoby omezit toto obchodování se zbraněmi. Přičemž jim pomáhali američtí diplomaté v Praze a samozřejmě CIA. Písemné svědectví naznačuje, že v roce 1948 byly proti operacím CIA vedeny společné operace české tajné policie a Izraelců v Praze i po celé zemi. V benátském přístavu se Efraim Ilin a Josuke Jarif stále snaží přesvědčit italské námořníky, aby pluli do Jugoslávie. Ani nabídky peněz a nejrůznější sliby posádkou nepohnou. Teprve za Úsvitu, po upřímném rozhovoru o osudu židovského národa a významu této zásilky, byla italská posádka konečně přesvědčena, aby vyplula. Příští ráno Nora zakotvila v šibeníku v Jugoslávii a naložila vzácný náklad, který sem byl dopraven vlakem z Československa. 200 lehkých kulometů MG-34, 4,5 tisíce českých pušek a 5 milionů nábojů. Bedny se zbraněmi a municí zakryli členové Hagany bednami brambor a navrch umístili desítky beden s cibulí. Cibuli jsme tam dali proto, aby až se loď přiblíží k palestinským břehům a Britové začnou bodat bajonety do beden, aby zjistili, není-li tam kontraband, tak je ostrý pach cibule odradí od další prohlídky. Nora se svým drahocenným nákladem zbraní a střeliva na palubě se vydává k izraelské zemi. Když se na Beit Daras snáší soumrak, všechny síly Hagany se soustřeďují na letišti. V opuštěné pevnosti Tegart je zřízeno velitelské stanoviště a komunikační centrum a v celém prostoru jsou rozmístěny stráže. Vysvětlil jsem jim, jak doplňovat palivo, kolik tankovacích míst tam je a kde kdo bude stát u každého křídla. Zorganizoval jsem všechno tak, aby si, pokud možno, každý mohl už představit, kde bude stát a tankovat. Všechno zařízení bylo ve dvou nákladních vozech, každý měl vlastní cívku z kabely a reflektory. Každý vůz jel podél jedné strany přistávací dráhy v doprovodu dvou lidí. Jeden člověk obsluhoval cívku a druhý uvolňoval kabely. Za nimi šli dva další a kabel odvíjeli. Po určité vzdálenosti zavěsili svítilnu, celý proces se opakoval až na konec dráhy. Pak jsme na znamení otočili vypínačem a během několika sekund se k naší velké radosti všechno rozsvítilo. Všechny lampy svítily. Všechno fungovalo. Pak jsem zhasl a věděl jsem, že mohu klidně odpočívat, protože všechno bylo připraveno. března 1948 k večeru odstartoval americký Skymaster ke svému dlouhému letu do Palestiny. Americkou posádku doplňoval jeden Izraelec, agent Hagany Levi Argov. Byli jsme napětí. Všichni byli jako natrní.
Především to byl zvláštní let. Letěli jsme nad zakázanými oblastmi. Bylo to riziko. Byl klid. Neviděli jsme ve vesnicích žádnou reakci. Čekali jsme na letadlo, které, jak nám bylo řečeno, mělo dorazit někdy mezi 10. a 11. večer. Šel jsem na kontrolní věž, abych viděl, co se tam děje, a zjistil jsem, že elektřina funguje. Viděl jsem, že je všechno v pořádku, ale letadlo neodpovídalo. V celém životě jsem neměl větší odpovědnost. 7 tun výbušnin a v noci. Pokud něco pokazíme, nebudou moci přistát. Neměli jsme spojení. Podle našich informací letadlo už odstartovalo. Zásoby paliva byly velmi omezené a mohly by se vyčerpat. Začal jsem volat letadlo. A Aharon řekl, že letadlo nás uslyší kolem 7. Pro jistotu jsem začal v 6:30. Volal jsem a volal. V 6:45. V 7. 7:30, 8. Žádná odpověď. Pak se venku něco přihodilo. Přišel bezpečnostní technik a řekl, mohli bychom být napadeni během několik... Zbalit se a vypadnout? A co letadlo? A během této výměny názorů přišel Aharon a řekl, hoši, musíme vypadnout. Povídám, poslyš, Aharone, letadlo je na cestě, zaslechl jsem signál, je ještě slabý, nemůžeme navázat spojení, ale letadlo je na cestě. Za pár minut jsem už rozeznal silnější odpověď. Tehdy Aharon řekl, poslyš, Pereci, jestli to víš jistě, tady je heslo. Vyšli prosím heslo, Jakum Purkan, spása přijde. A uvidíme, co odpoví. Vyslal jsem první dvě písmena a dostal jsem odpověď Min Shemaya z nebes. V tu chvíli se Aharon celý změnil, zrůžověl, začal skákat a křičet. Ano, to bylo konečné identifikační heslo. Pořád jsme se báli, že někdo kot rozluští a dostane se na naši vlnovou délku. Teprve po přistání letadla Izraelci zjistili příčinu domnělého zdržení. Vypočítali odhadovaný čas příletu podle místního času, zatímco hodinky pilotů byly nastaveny na pražský čas. Když letadlo přistálo, začali ho líbat. Řítili se k němu, otevřeli dveře, vpadli dovnitř a začali vykládat zásilku. Nákladní vůz přirazil ke dveřím a hlídky zůstaly na místě a dávali pozor, zda nedojde k nějakému zásahu z těch dvou vesnic. Pokud se nemýlím, celá operace trvala asi hodinu a půl. Všechen materiál byl vyložen a nákladní vůz vyrazil k Rehovotu v doprovodu obrněných vozů. Spěchali, aby byli na místě určení před rozedněním, jinak by mohlo dojít k nějakému narušení z arabských vesnic po cestě. Celá posádka nastoupila do letadla a řekli mi, samozřejmě anglicky, vrátíme se. To bylo pro mě nejdůležitější. Znamenalo to, že jsme otevřeli novou leteckou trasu, která přivede tyto Američany do Palestiny. Na pražském letišti čekali na návrat amerického letadla z Izraele pracovníci amerického velvyslanectví. Kdo si je informoval o letu, který porušil americké embargo? Proto si pospíšili na letiště, vyslýchali posádku a varovali ji, aby se už do Izraele nevracela. Hrozba účinkovala a letadlo s posádkou se vrátilo do Spojených států. Vím, že Arabové si stěžovali Britům a odpoledne se objevila britská hlídka, ale už bylo po všem. Hlídce řekli, že to je omyl, že se jim muselo něco zdát, že tu cosi předchozí noc přistálo. Celé místo jsme uklidili tak pečlivě, že nic neviděli. Na dráze nebyla dokonce ani stopa po palivu.
Tel Avivském přístavu čekali na noru, která vyplula z Jugoslávie s italskou posádkou a dvěma Izraelci. Byli to velitel Binyamin Jerušalmi a radista Abraham Linkovský. Nedaleko přístavu v Rudém domě v Tel Avivském ústředí Hagany byl pro operaci Nashon určen den D. Dubna 1948, den před začátkem operace, dorazila Nora do Tel Avivu. Britští vojáci hledali zbraně a našli cibuli. Odešli s uslzenýma očima. Vyšel jsem na střechu Rudého domu a díval jsem se, jak Nora vplouvá do přístavu v Tel Avivu, který byl stále pod britským dozorem. Pozorovali jsme to spolu s Jadinem. Pak jsem se setkal s reportéry, kteří se na mě vrhli, kdy dorazí zbraně. Odmítl jsem to však předpovědět. Když loď přijela, chlapcům se podařilo odvést britské inspektory na drink. Nebo dokonce za nějakou zábavou s ctnostnými dcerami Izraele. Hlavní bylo, že přístav bude volný. Chlapci zavedli loď na volné moře a všechen maskovací materiál naházeli přes palubu. Vykládali bedny bleskovou rychlostí. Viděl jsem v jejich očích slzy. Nákladní vozy se zbraněmi a střelivem rychle směřovaly k jednotkám Hagany, tehdy plánujícím operaci Nashon. Poprvé bude mít každý voják vlastní pušku. Chlapci mě hledali, nemohli mě najít v Milánu. Přišli za mou ženou Cfirou, která nic nevěděla. Zamkla se v pokoji a plakala. Tu noc mi oznámila, že přišli přátelé a řekli, což nevěděla, že loď dorazila. Během operace se jednotkám Hagany podařilo prorazit do Jeruzaléma, který byl odříznut po 10 dní. Dva konvoje nákladních vozů s 900 tunami životně důležitých potřeb pro vojáky i obyvatele dorazili do města. Operace Nashon byla úspěšná. Tato operace byla pro Jeruzalém požehnáním. Obnovila sebedůvěru, oživila slábnoucí odvahu a vzbudila naději. Lidé se obávali, že po odchodu Britů bude Jeruzalém obklopený arabskými vesnicemi, izolován od ostatní země. Můžete to vidět i dnes. Tak si představte, jak se cítili tehdy. Situace vypadala bez Britů beznadějně. Uvědomovali jsme si význam oné první zásilky českých zbraní, která byla poslána letadlem. 200 pušek a 40 kulometrů. A hlavní náklad, který přivezla Nora, 4,5 tisíce pušek. Kdyby zbraně nedorazily včas na počátku dubna, nebylo by možné provést operaci Nashon. Ještě než utichl hluk bitvy, Ben Gurion telegrafuje Abigurovi do Švýcarska. Zdravím tě, Šaule. Když dorazil dárek pro naše jednotky, někteří hoši se nedokázali ovládnout a líbali zbraně, i když páchli mazadlem. Ty věci dorazily včas a zachránili Jeruzalém. Vyřiď Ehudovi mé blahopřání. Čení z Karašav.
Pamatuj si, že místo 10-15 pistolí a několika rozbitých kulometů jsme teď měli 600 tun zbraní. A jakých? Museli jsme o tom pořád mluvit. Nelze vyjádřit, co jsme prožívali. Ty dva týdny, kdy jakákoliv malá nepříjemnost, chybička, mohla potopit loď. A právě v té chvíli v Praze Ehud Avriel podepisuje další smlouvy o prodeji zbraní, o nich se v Tel Avivu neodvážili ani snít. Smlouvy, které rozhodnou o výsledku války za nezávislost.